Po další době tady zase mám jedno videjko, kdy nehraju hry. Jo, je to dost nezvyklý, já vím. Tohle videjko celkem, no, trošku jsem nad tím tápala, jestli ho budu dělat nebo ne, ale řekla jsem si, jo, hele, stejně jsem si udělala radost, něco jsme si pořídili a dneska tady na to kouknem, co jsem si pořídila. Dnešní balíček se týká ohledně toho, že asi nevíte, ale my s Vendou rádi chodíme na různý plesy, který vlastně začínají, řekněme, od ledna a končí asi třeba v březnu, na různý takový ty městský plesy a takhle. A já hodně často, nebo vždycky, když jsme na nějakém plesu, takže jo, společenský šaty samozřejmě, takže tenhle balíček je ohledně společenských šatů. Já si nejradši, co mám strašně hezký, jo, úplně boží, ale chtěla jsem to už trošku změnit, co si budem, z některých jsem trošku vyrostla v některých partiích a už je zrovna jako dvakrát neoblíknu, takže mi zbyly asi jenom jedny z těch čtyř, ale to nevadí. Mám nejradši asi jakoby modrý a černý šaty, který mám, asi možná sem hodím fotku, nevím, párkrát ji najdete na Instagramu, který jsme tam dávali spolu, jak jsme ve společensky, vypadáme jako hezky, že jo, ale chtěla jsem trošku změnu. Objednala jsem si o víkendu jsem si to objednala, trošku jsem si říkala, jestli to vůbec jako přijde. Naštěstí přišlo celkem rychle, což jsem se divila. Projela jsem celý e-shop, nebudu teďka říkat asi jaký e-shop, to je asi v celku jedno, prostě něco na společenský šaty. Objednala jsem si troje šaty, dvoje, které se mi fakt jako líbily, jedny jako taky ty třetí, ty jsou teda krátký, ne zrovna na ples, ale možná jako někdy, že bych jako vytáhla. Trošku se toho bojím, protože co se týče velikostí, tak tam bylo spíš jako velký prsa, úzký pas a já nemám ani jedno z toho, takže jsem trošku zvědavá, jestli mi vůbec jako něco bude a teda budu ráda, budu vděčná, když mi něco bude, ale může se stát, že taky ne. Dokonce jsem dostala dva bonbonky, tak hned to vyzkoušíme na začátek. Začínám se toho fakt bát, ale vypadají úžasně. Mám vlastně tady dvoje černý, já nevím, proč, ale mě ta černá ohledně společenských šatů se mi strašně líbí. Jo. Aspoň člověk není vybledlej. Takže mám dvoje černý šaty a jedny rudě červený, nebo spíš jako bordo. Bordo. Říkám si, že asi začnu těma bordo, vytáhneme je, ukážem si to a jsem zvědavá, jestli to oblíknu. Wow, čumte na to, fakt strašně moc hezký. Lehký, myslím si, že mi v tom ani zima nebude. Je to klasický střih na ramínka. Ramínka jsou důležitý, nechcete tancovat, aby vám šaty padaly. Takovýhle mám taky, je to fakt nepraktický. Jako mohla bych se do toho vejít? Doufám. Jako bude to tip-top, ale myslím si, že to možná jako oblíknu, no, když tak to rupne. Bohužel pak už to asi nebudu moc teda vrátit, takže to bude muset něco s tím vymyslet. Ale klasický střih, dlouhý šaty až na zem a s rozparkem, což je pro mě celkem novinka, já většinou mám bez rozparku. Sice jedny šaty mám průhledný, jakoby ten spodek, ale tohle si myslím, že je celkem dobrý. A celkem vysoký, takže jsem taky ráda, že mi nic nebude vidět, jenom tak jako nožička, takový to, když ji chcete jako vyvětrat, jo. Přesně na to to je, jo. Ale mega hezký, už se na to těším, až to oblíknu. Tak, máme na sobě první šaty, což byly ty červený. Strašně krásně svítí, nebo ne, že svítí, třpitějí se, jo. Tady mají všude samý třpitky. Rozparek, vypadám velbice sexy. Vzala jsem si rovnou k tomu plesové boty, alias moje svatební boty, nosím je až doteď. Ale strašně super, na to, že jsem se bála v pase, že mi nebudou, tak jsou mi ideálně, člověk do toho nemusí mít ani žádnou podprdu. Jsou velice příjemný, velice dobře se to zapínalo, sice mi to zapínalo Venda. Ramínka se dají ještě upravit, což je taky skvělý. Délka jako sedí, je to jako tip-top, že si myslím, že kdyby tam ještě asi tak 2 cm, tak už mi nejsou, jako, že jsou delší, jako dlouhý, že bych si na ně jako šlapala, ale je to velice příjemný materiál, nikde to nekouše, ani to není moc těžký, bych řekla, a dobře se to i zvedá, což je úplně skvělý. Těším se, až budu mít ty další. Máme tady druhý šaty, hned mi z toho něco sakra vypadlo. Nějaká stuha. Jsou to krásný černý šaty. Tam to bylo velikost M-ko, což jsem se bála. To by mi asi sedělo jenom v pase moc ne. A tohle je teda L-ko, M-ko tam neměli, ale oni ty šaty byly fakt krásný. Nejsou úplně na zem. Jsou vlastně jako dolítek, dalo by se říct. Jsou sítě černý. Sítě černý? A mají teda dost jako takovou síťovou látku, síťovou, no prostě síťovinu. Mně se to v celku vždycky líbí, že to aspoň vypadá jako princezna, že to máte trošku, nejste jako splihlý jak slepice, jo. Ty teda nemají žádný rozparek, ale mají jakoby rozparek mezi kozama, jo. Takže kdo nemá kozy, tak to bude vypadat asi blbě, takhle. Ale řekla bych, že by to mohlo být celkem dobrý. Tady se trošku bojím, že mi to bude možná větší, ale uvidíme. Já mám celkem jako velký hrudník, jako jenom ten hrudník, jo. Čak mi to moje bábina přešije.
Ale jako strašně hezký vzorování tady je. To asi ani nemá cenu vám ukazovat, protože byste to stejně neviděli. Ale je to celkem hezký jako obšitý, jsou tady různý vzory, že to není jenom jedna látka a rovný. To se mi moc nelíbí. Na ty se taky těším, až je oblíknu. Mám teda na sobě druhé šaty, černé. Už na rovinu říkám, je škoda, že to je L-ko. Absolutně mi to není, nesedí mi to jedině v pase mi to sedí, ale vršek ten bych mohla jako slíknout, jenom když se pohnu. Takže to je veliká škoda, takže je vrátím, ale budu čekat, až tam bude M-ko, protože M-ko tam neměli, což mě strašně sralo. A prostě jsou úžasný. Jsou strašně hezký, jak jsou jenom do kotníků. Dlouhý a vlastně vidíte ty nohy, boty, to je strašně hezký. Takže budu muset čekat, ale opravdu mi to nikde není, což je veliká škoda, ale co se dá dělat, že? Navíc do tohle těch šatů by člověk musel mít buď podprdu, která není až takhle nahoru, protože to je vidět, a za druhý, když bych tam nic neměla, tak tam nic není, což zase už hezký není, protože tady to dělá fakt moc hezký. Kozičky. Poslední šaty na to, že jsou nejmenší nebo nejkratší, protože jsou vlastně jenom ani ne ke kolenům, jo. Tak je to největší balík. Wow, už ten materiál je úžasný. Ježiš, no tak doufám, budu se modlit, že tyhle mi rozhodně musí být. Mají úžasnou sukni, strašně příjemnou, to se Vendovi bude líbit. Mají celkem hluboký výstřih. Tak budu doufat, že do toho něco dáme, ale to vůbec nevadí. Ale je to úžasný, mělo tam strašně spoustu barev v těchhletech. Ale přijde mi, že ta černá je vždycky taková elegantní a vždycky to můžete oblíknout. Ne nic barevného. Ale jsou strašně malinký, nebo krátký oproti těm ostatním, ale jsou strašně hezký. Hlavně super, že nejsou průhledný nebo takový věci, to nemám ráda. Má to i krásný zip, takže to je úplně super, že se vám to dobře zapne a je to až sem dolů, což je taky skvělý, jo. Ale wow, ta sukně, čumte na to, to je prostě boží. Fakt boží, jdem si je hned zkusit. Máme tady poslední a třetí šaty, jsou úchvatný. Jsou velice teda krátký, jakože fakt krátký, takže asi kdyby byl nějaký větřík, tak bych to asi jako nenosila, jo? Ale jsou úžasný, je to strašně pohodlný, sedí to tady krásně přes prsa, všechno. Teda s čím trošku bojuju, tak to je jakoby pás, je to úplně jako těsně na těle. Což jako pro některý to může být nepříjemný, někomu to vadit nemusí. Mně to trošku teda nepříjemný je, co si budem, kdybych se chtěla jako ještě najíst, tak asi prasknu, nebo ty šaty spíš, což by byla strašná velká škoda. Ale jinak jsou velice krásné. Je to dost nezvyklý mít takhle hodně vysokou sukni, ale ten styl je strašně moc hezký. Sice možná tady tyhle ty pruhy mohly být trošku menší, že to je jako fakt hodně monstrózní, ale vypadá to taky moc hezky. Absolutně bych ani nevěděla, kam zrovna tyhle ty šaty bych jako si vzala, ale jsou úžasný. Do komentářů mi můžete samozřejmě napsat, jaký šaty se vám líbily nejvíc. Asi bych řekla, že tyhle ty budou vítězit, protože jsou fakt jako neobvyklý, bych řekla, ale jako strašně příjemný a líbí se mi, jak je to naducený. Upřímně bych se to bála prát sama, takže maximálně čistírna by to vzala. Všechno jsme si vyzkoušeli, doufám říct, na který jsem se teda rozhodla, který si necháme a který ne. Rozhodně za mě si necháváme červený, sedí mi úplně všude, byla bych asi blbá, kdybych si nenechala, takže už se těším, až je vlastně asi za 14 dní vezmu na ples. Je provětrám. Upřímně u toho těch krátkých, o můj bože, sere mě to, ale asi pravděpodobně je dáme taky pryč, protože sice mi sedí, ale v pase je to fakt takový jako hodně natěsno a já mám radši takový tu trošku jako ne, že volnost, to zase ne, ale ne až tak úplně. Ráda bych se jako nadechla v pohodě, bez toho, abych jako dechla. Víte, co myslím, takže bohužel je taky vracím, ale jako trošku polemizuju nad tím, že bych se je objednala ve větší velikosti, protože jsou fakt hezký. No a který taky vracíme, tak jsou tyhle ty černý, taky mě to celkem jako štve, ale říkám si, že možná si taky počkám na to, až bude menší velikost, a objednáme se v menší velikosti, sice tam byly i jiný barvy, ale ta černá prostě se hodí ke všemu, než když bych si koupila jako modrý, což mi přijde škoda, takže budu čekat, až bude menší velikost. Můžete mi taky napsat do komentářů, zda jsem se rozhodla správně, já si myslím, že jo, vlastně v podstatě jsem si pořídila troje šaty, sice dvoje vrátím, ale počkám si na to, až bude ta správná velikost a objednám si ve správné velikosti, protože jsou strašně příjemný, hezký. A na to, jak jsem se toho bála, že si je objednám a fakt mi to jako extrémně nebude, tak jsem celkem překvapená, protože teda
moc jim tam nesedějí ty velikosti přes hrudník a přes pasy, jo, protože mi to tam jako celkem nějakých 5 až 10 centiáků lítalo nahoru a dolů. A nebyla jsem si úplně 100% jistá, že mi vůbec z tohohletoho všeho něco bude. Co je milé překvapená, že mi to je. Můžete mi taky napsat do komentářů třeba, že bychom zkusili ještě nějakou takovouhle objednávku. Já zrovna nejsem ten typ člověka, který by objednával přes internet. Já se toho strašně bojím, protože já radši kupuju podle toho, jak se mi to líbí, jak to vidím jako v realitě, takže tak. No a snad se uvidíme teda i u dalšího takového videjka. My se uvidíme příště, mějte se krásně a čus.